Otroctví, část čtvrtá. V mapování průběhu otroctví v časové ose a napříč všemi kontinenty jsem dospěl až ke snad největšímu otrokářskému uskupení v dějinách lidstva, k islámu. Ať se tomu dnešní šílenci, usilující o zkázu Evropy a světa tím, že zvou své vlastní vrahy do svých zemí, usilovně brání, jedno změnit nemohou. Nemohou změnit historii, i když se o to snaží, seč jim síly stačí. Je pouze na lidstvu jako celku, zdali se nechá obebnout, přestane hledat historickou pravdu a tím si pod sebou fakticky začne řezat větev, na které sedí nad hlubokou propastí. Hovořil jsem o tom, jakým strašným jim způsobem museli otroci žít v minulosti a v různých společenských civilizacích. Ale ono to platí v některých státech prakticky dodnes. Podívejme se společně na to, jak vypadalo v minulosti otroctví v Osmanské říši, ale i na to, a to později, jak se tam praktikuje dodnes. Již minule jsem říkal, jak vznikl krymský chanát a kdo to byli Nogajci. A právě tito lidé od 15. století podnikali každý rok loupeživé vpády a lovy na lidi. Které pak prodávali na trzích Sotroky. V této době, a právě jejich zásluhou, byla prakticky téměř vylidněna celá východní a jižní Ukrajina. Nájezdy krymsko-tatarských nájezdníků, sami ti nájezdníci tomu říkali sklízení stepí, byly pro tamní obyvatele horší než různé epidemie. Vždyť mezi 15. až 18. stoletím, bylo odsud odvlečeno do otroctví v osmanské říši více než tři miliony lidí. Strašlivé číslo. Většinou se jednalo nejen o Ukrajince, ale také o krymské ta Tataři a Nogajci. Odvlékali do otroctví též Rusy, Poláky, Bělorusy a další národnosti žijící na tomto území. Nájezdy Tatarů byly tak zničující, že se proti ním místní vládci nedokázali ubránit. Například v roce 1571 byla krymskými Tatary dokonce dobyta a vypálena Moskva a většina jejich obyvatel, tedy Mosk Mosk Moskvanů, odvlečena do otroctví. Tataři se však nesoustředili pouze na východ Evropy ale směřovali své nájezdy i do Evropy střední. Například v roce 1663 podnikli Tataři společně s Turky celou sérii krutých nájezdů na Moravu, při kterých bylo do otroctví uneseno na 12 000 lidí. Především lovili tito vetřelci mladé dívky a děti. Ostatní chudáky, kteří se nacházeli v přepanených sídlech, vyvraždili zvlášť krutým způsobem. Očitý svědek, který měl to štěstí, že přežil, protože se s několika málo dalšími stačil ukrýt a nebyl dopanen, byl to evangelický farář Štefan Pilárik, píše: Čoskoro se začalo ohamné neslíchané prznění je žen a panen. Konec citátu. Při vpádech na Moravu řádění samozřejmě neuniklo ani území dnešního Slovenska. Otrokáři řádili až do té doby, kdy toto nelidské řádění ukončila až sadevna Kateřina Veliká, která se postarala o dobití a ovládnutí Krymu ruským impériem. Tato carevna se vůbec nesmazatelně zapsala do ruských dějin, a to i v souvislosti s tématem otroctví ve světě. A tak se na ní podívejme trochu podrobněji. Určitě za to stojí. Kateřina II. se narodila 2. května 1729 ve Štětíně a zemřela 17. listopadu 1796 v Petrohradě. Její ruské jméno znělo Jekaterina Alexejevna, ale rodné jméno znělo Sofie Frederika Augusta. Vládla Rusku neuvěřitelně dlouho na tuto dobu, a to od roku 1762 až do své smrti v roce 1796, tedy 34 let. A nebyla to rodem Ruska, to se ví obecně. Pocházela z rodu anhalsko zerbského a byla vévodkyní holštínskou a holštínsko gotoropskou Stala se manželkou, manželkou dcera Petra III., ale velice brzy zjistila, že ten se k naprosto nehodí a proto uspořádala převrat. Car byl odstaněn z vlády a té se poté sama ujala. Za pomoci svých oblíbenců, zejména pak hraběte Grigorie Orlova nebo Grigorie Potěmkina, pak úspěšně vládla. A jelikož za doby jejího panování ruské impérium povstalo z popela, jak bájný pták Fénix, začalo se rozmáhat následovala samozřejmě expanze Ruska. A to jak diplomatickou cestou, tak i cestou válek. Při nich Kateřina Veliká spoléhala především na skvělého vojevůdce generála Alexandra Suvorova a na dalšího generála Piotra Rumjanceva. A to na pevnině, a pak na admirála Fjodora Ušakova, který carevně vybojoval mnoho vítězství na moři. A jelikož tento cyklus pojednává o otroctví, podívám se na záležitost, která s tím velice souvisí. Jak jsem již říkal, podívám se na první rusko-osmanskou válku, ale především na dobití Krymu, který s otroctvím a jeho zrušením tam velice souvisel. Rusko-turecká válka, bylo jich několik. Probíhající v letech 1768 až 1774, byla klíčovým válečným konfliktem mezi ruským impériem Kateřiny Veliké a Osmanskou říší. Záminkou k této válce na straně Ruska bylo získání přístupu k Černému moři. Na druhé straně Osmanská říše Turecko chtělo získat vliv na území Volině a Podolí. Volině, to je území, které známe způsobení početné české enklávy, je historická oblast na dnešní Ukrajině. Leží mezi řekami Prypjať a západní Buk, severně od Haliče a Podolí. Volín je historicky jedním z, území, jedním z území obsazených Slovany. Podolí je historický kraj, rozkládající se na území Ukravíny a v Moldavsku, na východě Evropy, a toto historické území, Sousedilo právě zvolení. Rusko-Turecké válce předcházela složitá politická situace v Evropě, kde mezi sebou vedly diplomatické spory Francie a Rusko, ale také tam byla velice důležitá vnitropolitická situace v Polsku. Tehdy se Francie přiklonila k tureckým požadavkům, především proto, že sama měla veliký zálusk na nerostné bohatství Ruska, což již v této době bylo všeobecně známé. Navíc se Polsko dožadovalo území ve správě Ruska a to diplomaticky zasahovalo do jeho problému. Francie proto ponioukala Turecko, aby požadovalo na Rusku vzdát se zásahu v Polsku, i když do Polska Turecku též nic nebylo. Rusko samozřejmě toto vměšování jak Francie, tak i osmanské říše odmítlo. No a osmanský vládce, sultán Mustafa III., hned vyhlásil rusku válku. K Turecku se přidal, jak jinak, krymský chanát, ale také Dubrovnická republika. Tehdy se ovšem nazývala Raguská, ne, Raguská republika. A byla to italská aristokratická městská námořní republika, Nacházející se na jihu dnešního Chorvatska s centrem v Dubrovníku. Tato republika existovala od 14. století, kdy ji založilo několik nejbohatších italských rodin a skončila svoji působnost 31. ledna 1808, kdy ji zrušil francouzský maršál August Marmont, velitel francouzských napoleonských jednotek, které území republiky okupovali od roku 1806. Na druhou stranu Turecko velmi významně podporovalo polské povstalce a doufalo, že tak rozčíští ruské válečné síly. Na straně Ruska vedle pravidelné armády a námořnictva bojovali i donští a záporoští kozáci, kteří byli krymským chanátem a nogajci také velice, velice zužováni. Válka proti Krymu, a to má velmi silnou souvislost s otrostvím, když trvala téměř rok, zatím bez valných výsledků. Ruská válečná a námořní mašina se teprve rozjížděla. Ale přesto to krymským Tatarům vůbec nebránilo v tom, aby i v roce 1769 nepodnikli velký nájezd z Krymu na území Nového Srbska. To bývalo historickou oblastí ve středu dnešní Ukrajiny, kde se od poloviny 18. století Usazovali srbští emigranti z Habsburské říše. Správním střediskem bylo město Novomiro, Novomirgorod. Emigranti byli převážně srbští pravoslavní, ale také pravoslavní věřící z Černé hory. Dále sem přicházeli i Rumuní z Valaška a Moldavska. Prosím, neples si Valaško s italskými vlachy, ale ani ze stejné jmenou v oblasti na Moravě. Toto Valašsko byla země na jihu Rumunska, ležící mezi Karpatským obloukem a řekou Dunaj. V době, o které hovořím, již nebylo samostatným knížectvím, protože se 24. ledna roku 1859 sjednotilo s Molzavským knížectvím do Rumunska, ale velmoci toto nové území Rumunska oficiálně uznali až v roce 1878. A jenom pro zajímavost, Valachové, tak to je název jednoho z kmenů tvořící rumunských národ a hlavní město někdejšího Valašského knížectví mělo v průběhu let několik názvů. Až poté se tyto veškeré názvy zahodily a již dlouhou dobu se hlavní město někdejšího Valašského knížectví jmenuje Bukure. Kdo by to byl řekl, že? A právě jak do Nového Srbska, tak i dále na současné ukrajinské území podnikli krymskí Tataři v roce 1769 onen veliký nájezd a pochytali zde několik desítek tisíc lidí a odvlekli je do otroctví. A tento čin drzí a neslíchaný od státečku, který na frontě bojoval s několikanásobnou převahou jak na moři, tak na, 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 na souši, Vyprovokoval do té doby váhající ruské válečné síly k mohutné ofenzívě. A to současně jak ze souše, tak i z moře. Která ta ofenzíva krymské Tatary doslova vzfoukla. A Rusko obsadilo nejen Krym, ale dobylo i Azov a celou bez Arábii. Od té doby, tedy od roku, a to je prosím důležité, 1783, patřil Krym beze zbytku a dalších obstrukcí ruskému impériu. A to až do té doby, co jej naprosto opilý šéf komunistické strany Sovětského svazu Nikita Hruščev svým výnosem bez jakéhokoliv právního opodstatnění připsal Ukraj. Tak ono to v té době v Sovětském svazu bylo jedno. Stejně všechny státy tohoto svazu podléhaly velení z Moskvy. Ale ukázalo se to jako problém, když se Ukrajina osamostatnila. Ale to už je jiný příběh. Faktem je, že dobytím Krymu Rusy naprosto přestal v této oblasti jakýkoliv obchod s, odroky, s otroky. Ruská, ruské impérium si zkrátka na otroctví vůbec nepotrpělo. Ten obchod s otroky si pak neustále zachovávala pouze osmanská říše. Jenomže ustali lovy v otroku pouze ve východní a střední Evropě. Jich Evropy trápili lovy na lidi neustále. Bylo to zásluhou nájezdu berberských muslimských pirátů na evropský kontinent. Jejich řádění a lovy lidí byly ohromné. Do otroctví muslimové odvlekli před přes 1,5 milionu Evropanů, tedy křesťanů. Zlatý věk pirátů ze severní Afriky však nastal v průběhu 16. a 17. století. V 16. století se totiž do čela muslimských pirátů postavil obávaný turecký náčelník Chajrudin Barbarossa. Ten se spojil s vládním tureckým loďstvem a při nájezdech na evropský kontinent zásoboval trhy otroky na velkém území Osmanské říše. Chajrudin Barbarosa dokázal několikrát porazit loďstvo Evropanů, ale i pozemní vojsko a stal se tak fakticky pánem jeho evropského pobřeží. Lidé se odtamtud masivně stěhovali před obavami upadnutí do strašlivého otroctví u muslimů. V roce 1571 byla pak spojená turecko-alžírsko-pirátská flotila poražena Svatou ligou v krvavé bitvě u Lepanta. A my se na tuto velice slavnou bitvu zkráceně podíváme. Bitva u Lepanta proběhla v rámci osmansko-benátské války 7. října roku 1571 v Jonském moři v Korinském zálivu, nedaleko přístavu Navpakos. Dříve se ten Navpakos jmenoval právě Lepanto. Na straně lodstva Svaté ligy, kterou podpořilo množství států Evropy, stalo mnoho velitelů jednotlivých států, a jejich loďstev a nemělo ani stanoveno vrchního velitele, nýbrž byli velitelé středubitevního pole, na moři, křídel i záloh, a to u obou stran samostatní. Na straně svaté ligy z tehdy stálo 212 lodí, z toho 206 galér a 6 velkých galeas. Na straně osmanů to bylo 251 lodí, z toho 45 galeot, ty byly menší než galeasy, a 206 galér. Na straně Svaté ligy stálo 28 500 vojáků a 40 000 námořníků a veslařů, kteří měli 1815 střelných zbraní, tedy mušket a děl, hlavně, hlavně děl. Uh a k měli dalších 100 transportních plavidel. Osmanů těch vojáků bylo 31 490, dalších 50 000 námořníků a veslařů, kteří měli 750 palných zbraní. Znova říkám, většinou se jednalo o kanóny. Vítězná svatá liga měla, měla ztráty 7,5 tisíce mužů a 17 lodí. Osmané měli ztráty 20 tisíc padlých, zraněných nebo zajatých, 137 lodí bylo zajato, 50 lodí bylo potopeno a z muslimských lodí bylo zachráněno 12 000 křesťanů, kteří byli jako veslaři otroci přikováni k veslům. Průběh bitvy zde popisovat nebudu, hovořil jsem o ní podrobně v jiném cyklu. Pro tento cyklus je nejpodstatnější to, že Turci, osmané, používali jako veslaře otroky. A protože se na tuto činnost lépe hodili křesťanští otroci než lidi z Afriky, byli mladí muži přikováváni k veslům, kde zůstali až do své smrti z vyčerpání a nedostatku potravy a vody, a nebo pokud nezeslábli natolik, že již nedokázali držet rytmus veslařů, který jim byl vnucen bubnováním bubeníka, podle kterého museli veslovat, a takoví otroci byli bez milosti zabíjeni před očima ostatních přikovaných nešťastníků, aby ti byli co nejvýše vystrašeni a nerevoltovali. I takový byl osud křesťanských otroků v osmanské říši. Porážkou osmanů u Lepanta na krátký čas přestali i nájezdy pirátů podporovaných osmanskou říší na území křesťanů, za úšelem získávání otroků pro trhy především v Cařihradě. Osmanští piráti zajížděli dokonce až na pobřeží Irska a Islandu, když obnovili svou činnost. A všude, kam přišli, lovili lidi. Jenomže za krátko opět po bitvě u Lepanta osmanští piráti získali ve, středomoří naprostou převahu. Křesťanští vládci Evropy se již nedokázali domluvit a opět je rozprášit. A tak se stalo, že pobřeží Itálie, Španělska a většiny středomořských ostrovů bylo prakticky vylídněno. Obyvatelé byli buď pochytáni a odvlčeni do otroctví, anebo ti zbylí se raději z pobřežních oblastí odstěhovali do vnitrozemí a především do hor, kam se za nimi pirátům a arabským lovcům lidí jaksi nechtělo. Jistě všichni známe Miguela de Cervantes z rodu Sávedra a jeho knihu Důmyslný rytíř Don Quixote de la Mancha. Byl to španělský idalgo, voják, spisovatel a básní. V bitvě u Lepanta byl a přišel tam o levou ruku. Ale ani tomu nezabránilo, aby se nezúčastnil dalšího tažení na Korfu a do Tunisu proti muslimům, kde se natolik vyznamenal, že jej ocenil i španělský král. Jenomže cestou domů z Tunisu byla jeho loď přepadena muslimskými piráty, kteří jej nezabili, co by nepotřebného bezrukého otroka, protože si ho totiž spletli s bohatým šlechticem. A to proto, že berberští muslimové u něho nalezli dopisy s královskou pečetí a tak ho nechali žít, zajali ho a doufali, že za něho dostanou velice vysoké výkupné. Cervantes se nejprve stal otrokem renegáta Alí Mámího, a později jej pro jeho vzdělanost zakoupil vysoce postavený turecký potentár Hasan Paša. Miguelova rodina neměla dost peněz na velice vysoké výkupné a nezdolný Cervantes se několikrát pokusil o útěk, ale vždycky byl cen. Rodina pak nejprve vykoupila z otroctví jeho bratra Rodriga, protože ten měl daleko menší cenu nežli Miguel Cervantes, který se potom a to bylo v roce 1576, vrátil se lodí a pokusil se ho i s dalšími 14 křesťany zachránit. Jenomže se plán nepovedl. A Cervantes, který vzal vinu na sebe, byl zavřen v příšerném muslimském vězení. Za opětovný pokus byl odsouzen k trestu 100 ran, ale to zřejmě nebylo nikdy vykonáno, protože tento trest nebylo možné přežít. Až do 15. září roku 1580, to byl Miguel Cervantes v otroctví již pět let, její vykoupili dva mniši řádu trinitářů. Byl to Antonio de la Bella a Juan Gil. Za Cervantes se dali velikou částku, 500 eskudů. Poté se živil Cervantes všelijak, ale přitom psal knihy. Ty se sice prodávali, ale na slušný život to nestačilo. Až v roce 1605 byl v Madrinu vyslán jeho, vydán jeho nejslavnější román o Donu Kichotovi, který se okamžitě stal senzací. A Cervantes za něj vydělal spoustu peněz. Jenomže mu všechny ty peníze sebrali věřitelé z předešlých druhů. Takže Cervantes nakonec dožil v bídě, opuštěn i svou o 18 let mladší manželkou, která si nabrnkla bohatšího milence. Rozvod totiž v této přísně katolické zemi možný nebyl, ale život záletné paničky ve slasku s boháčem nikomu z kléru nevadil. Tak to jen na okraj, že se do otroctví v Osmanské říši mohl dostat opravdu kdokoliv. Piráctví a lovení lidí ve Sedomoří pak fakticky pokračovalo až do roku 1830, kdy Francie vojensky dobila Alžír. Francouzská armáda tam hustě obsadila zemi, likvidovala napotkání potkání Piráty, a ti tak přišli o zázemí a navíc stejně většinou byli pochytáni a popraveni. A nyní se dostávám k otroctví zemi, která se jim nejvíce neblaze proslavila. A otroství bylo nakonec i oficiální příčinou dlouhé a krvavé občanské války. Dostávám se k USA. Ale po tomto vyprávění se k USA ještě vrátím, protože si ještě v posledním dílu našeho cyklu řekneme o příčinách té občanské války podrobněji. Tady jsem se tím tak nezabýval. Otroctví provází kolonizaci severoamerického kontinentu od samotného počátku. Podívejme se nejdříve ale na to, jak přišli první Evropané na severoamerický Kontinent. Když v anglické loděnici byla roku 1615 spuštěna na vodu plachetní galeona dostala do jméno My Flower. Nikdo tehdy netušil, jak slavná loď to bude. To když v roce 1620 se na ní nalodila skupina anglických puritánů a separatistů a vypluli na této lodi směrem k novému světu, k Americe. Termínem puritáni se vyznačovaly křesťanské skupiny vycházející z latinského puritas, což znamená čistota. V Anglii byly ovlivněni učením Jana Kalvína a proto tato skupina křesťanů, tehdy ještě v katolické Anglii, odpírala všechno učení katolicismu. Z tohoto důvodu puritánům tehdy v Anglii pšenka nekvetla. O to více, že se tato puritánská skupina hlásila ke kongregacionalismu, který kladl důraz na lokální autonomii a samozprávu křesťanských skupin a odmítala nadřazenost dosažených kněží a dokonce papeže. Puritáni žili v naprostém souladu s Biblií a vyčítali církvi její rozmažilost a hamižnost, stejně jako necudnost mnohých katolických kněží a biskupů. Separatisti byli též příslušníky puritánských skupin, ale byli ještě radikálnější. Ti totiž hlásali, že jednotlivá území by si měli spravovat lidem zvolení zástupci a stát by jim do toho neměl co mluvit. Zkrátka, byli pro odloučení od státu přesně v překladu latinského původu tohoto hnutí separácio, což znamená v překladu oddělení, tedy separaci, osamostatnění od nadvlády státu. Není proto divu, že především separatisté byli vrchností v Anglii pronásledování, následování, zatýkání, ale taky popravování. A jelikož se od námořníků dozvěděli o jakési ohromné, krásné a docela pusté zemi, kde si za mořem, složili se, zakoupili plachetní Galeonu Mayflower a v září roku 1620 vypluli do neznáma i se svými rodinami z anglického přístavu Primu. Na palubě bylo kolem 30 členů posádky a 120 cestující. Loď byla nákladní, takže byla pro pasažéry malá a nepohodlná. Někteří lidé po cestě onemocněli, mnoho dalších trpělo akutní mořskou nemocí, ale nezemřel nikdo. V Primusu se tedy nalodilo 120 cestujících, ale v Americe jich vystoupilo 103. No to proto, že se během pravdy narodilo jedné z cestujících dítě, které přežilo tuto těžkou plavbu. Mayflower původně zmířila do ústí řeky Hudson na severním okraji anglické kolonie Virginia, založené již roku 1607 spolu s hlavní osadou Jamestown. Jenomže se jaksi od stanoveného kurzu nějak odchýlila a přistála v Cape Cod Bay, nedaleko budoucího města Primus ve státě Massachusetts v dnešních USA. A byli to první osadníci, kteří si zde založili sídla a proto jsou dnes v USA velice uctívaní a nazývaní otcové poutníci. Dodnes patří přímí potomci těchto otců poutníků k nejvyšší americké společnosti. Je to taková americká šlechta, aristokracie, a požívají ohromné úcty. A jsou považováni za první skutečné američani, potomci puritánů a separatistů z lodi Mayflower. Jen v krátkosti připomenu, ale rozho, podrobně jsem rozebíral kolonizaci Severní Ameriky v cyklu kolonialismus, takže jen velice krátce. Tito otcové pouštníci však nebyli prvními Evropany na dnešním území USA. Do severnějších oblastí již dříve pronikali Španělé a Francouzi, a to nemluvím o Vikinzích, kteří tam byli úplně první. Zatímco ti první, tedy Španělé, kolonizovali spíše současné Nové Mexiko, Kalifornii nebo Texas a další dnešní státy, kde je druhou úřední řeči španělština, Francouzi proskoumávali spíše sever kontinentu, a také oni mu dali název Kanada. Nakonec to vše vedlo k válkám a k americkému povstání kolonistů proti angličanům, francouzům i španělům. Ale o tom všem si můžete poslechnout z archivu pořad kolonizace Severní Ameriky. V tomto cyklu nám jde o otroctví. Tak, zatímco od své poutníci s nadějí na nový lepší život připulí v roce 1620, První otroci z Afriky byli dováženi dle historických dokladů, již v roce 1502. Tehdy totiž připola první otrokářská loď portugalského kapitána a africké otroky, kteří přežili strasti plnou cestu, vysadila na ostrově San Domingo. Po příchodu Španělů, Portugálců a dalších Evropanů na severoamerický kontinent, se obchod s otroky stal velmi významnou a ekonomicky výhodnou záležitostí napříč celým kontinentem. Není pravda, že černí otroci z Afriky byli dováženi jenom do jižních států, spojených států, nikoli do celého, na celé území. Přistěhovalci, především se jednalo o Španěli, se zpočátku snažili zotročit místní indiány ale ukázalo se to velmi nevýhodné. Za prvé se nehodlali nechat nachytat a bojovali s těmi otrokáři. Války indiánům proti přistěhovancům ani nemusím zmiňovat. Ale hlavně, indiáni byli fyzicky slabší a lze říci, že i nešikovnější. A tak se otroky, otrokáři obrátili na Afriku. A navíc, španělská koruna, aby se ukázala jako lidumilná, zotročování indiánů velmi brzy zakázala. A tak se tam vozili černoši, ti nikomu nevadili. V začátku 16. století se začaly otoci na americký kontinent dovážet ve velké. Téměř do konce 19. století tak bylo do USA dovezeno více než 10 milionů Afričanů. A právě proto lze atlantský obchod s otroky označit za jeden z největších podniků násilné migrace v historii. Otroci se začali ve velkém dovážet ve třech vlnách. První vlna směřovala na ostrov, na ostrovy od Kuby po Jamajku a do Střední Ameriky na plantáž. Druhou velkou vlnou byla již zmiňovaná také Brazílie. O tom jsem hovořil. A právě třetí vlna, ale lze říci, že největší, byla směřována právě do USA. Přímo na, území, přímo na území dnešních USA vstoupil první otrok ve Virginii v roce 1619. A velmi brzy došlo k tomu, že příliv afrických otroků byl tak mohutný, že brzy v některých lokalitách, především na jihu USA, převyšoval počet černých otroků bílé obyvatelstvo. Trh s otroky však probíhal v USA odlišně nežli například v Jižní Americe a už vůbec jinak nežli v muslimských zemích, především v Osmanské říši. U muslimů probíhaly trhy s otroky na veřejném prostranství, kde byla postavena jakási vyvýšená dřevěná pódia, kde stály nazí otroci přivázaní. Protože zde byl mnohem větší zájem o otrokyně, Většina z takto prodávaných lidí byly právě mladé ženy a dívky. U, musliků, u muslimů bylo zvykem, že jim kupující otrokáři prohmatávali svaly, kontrolovali chrup a u mladinkých dívek přímo na pódiu kontrolovali, zdali jsou pany. Naprosto stejným způsobem probíhaly například trhy s dobytkem nebo velbloudy. V USA se toto nedělo. Nikoli, že by mezi otrokáři nebyl zájem u mladinké dívky, o ty byl zájem kdekoliv na světě bez ohledu na kontinent. Ale zde byl přece jenom nutnější příliv silných a levných pracovníků na plantáže, především s bavlnou. A proto hlavně na jihu, ale i na severu USA, to bylo také, myslím, ten, ten potřeba pracovních sil, že byli v každém městečku, nemluvím o velkých městech, tam jich bylo několik, ale v každém městečku byly dražební místnosti, kde se dražili právě otroci. Existuje také celá řada písemních dokladů o tom, že byly bez milosti rozdělovány otrocké rodiny. Bylo zcela normální, že byli muži prodáváni samostatně a jinému plantážníkovi, nežli jejich ženy. Ale jsou doklady i o tom, že byly prodávány děti jinam, nežli jejich matky. Prostě při obchodu s lidmi z otroky nebylo vůbec uvažováno o tom, že to jsou také lidé a že mají své city, vazby a rodiny. Samostatnou kapitolou jsou tehdejší hrozné podmínky při lodním převozu otroků z Afriky do Ameriky. Otokářské lodě nebyly původně stavěné na převoz velkého množství lidí, nývrž to byly lodi nákladní. Většinou měli vstup do podpalubí do nákladového prostoru po strmých schodech. A vstupní otvor byl za dobrého počasí kryt mřížovaným dřevěným poklopem, aby z něj nemohli otoci utéct. A při špatném počasí, aby se do podpalu by nedostala voda, nikoli kvůli tomu, že by záleželo na, na zdraví otroku, ale aby nenabírala loď vodu, byl ten mřížovaný poklop nahrazen vodotěsným poklopem. A dole, v nákladovém prostoru, v neuvěřitelném horku, naprosto vydýchaném vzduchu. Na jehož výměnu začelství nemohlo postačit ani otevření toho vstupního poklopu. A navíc byl celý nákladový prostor naprosto zaplněn lidmi, kteří si mnohdy ani nemohli pro nedostatek místa lehnout a do toho všichni vykonávali potřebu. Strašné podmínky. Co se týče stravy a vody napití, nebylo jim toto rozdáváno jednotlivě, ale najednou. To znamená, že ti silnější a neurvalejší se najedli a napili, a ti slabší se k vodě a potroby vůbec nedostali. Není proto divu, že dlouhou plavu do Ameriky zpravidla nepřežilo 30 otroků. Nebylo ovšem výjimkou ani plavby, při kterých zemřelo během ní i přes 50 otroků, kteří se narodili. Zákony USA v době rozvinutého otrokářství byly vypracovány tak, že otrok byl pouhým vlastnictvím bez jakéhokoliv práva. A to se též týkalo i práva na život. Otrok, například dle těchto zákonů, nesměl vlastnit jakoukoliv zbraň, včetně nože či sekery, nesměl vlastnit psa nebo žádné jiné zvíře, natož pak koně, neměl právo se zúčastnit jakékoliv zábavy, ale ani se dívat na zábavu otrokářů nebo členů jejich rodiny, neměl právo cokoliv vlastnit nebo si něco, nebo si něco koupit. A navíc se nesměl zdálit z plantáže a z jemu přidělené chatrče. Za dobrou práci mu byla poskytnuta žena otrokyně, taky samozřejmě na sex. Ale bez možnosti výběru ani ze strany muže či ze strany ženy. Navíc museli ti otroci provozovat sex veřejně před ostatními, aby se s otrokyní náhodou nedomlouvali na vzpouře. Otroci v USA tež nesměli chodit do školy ani se jinak vzdělávat. Bylo jim zakázáno svědčit proti Bílému. Otroka, jednajícího proti některému z mnoha ustanovení zákona, směl každý svobodný Běloch na potkání zabít. A tehdejší zákony byly někdy tak kuriozní, že pokud Běloch ukradl otroka Černocha, bylo jinému bělochovi, tedy otrokáři, bylo to považováno za zločin, za krádež. Ale jestliže ho zabil, žádný soud se tím nezabýval. Zámořský obchod s otroky probíhal takto. Z Jamajky se do USA dovezla melasa z cukrové třtiny. Z ní se vyrobil za pomoci afrických otroků rum. Ten byl pak odvezen právě do Afriky, a tam se od náčelníků za ten rum, za něj nakoupili otroci. Mnohdy ti afriští náčelníci chytali sami otroky, aby je za rum prodávali Američanům a především Arabům, kteří se na tom nejvíce podíleli. 95% obchodníků do, z otroky dovážejících Černochy z Afriky do Spojených států byli právě arabští obchodníci s otroky. A ti otroci pak byli transportováni do jižních přístavů a tam byli opět vyměněni za melasu, která byla poslána do Nové Anglie a tam z ní byl vyroben rum a potom zase zpátky. A tak to šlo pořád dokola. Pak však přišel rok 1808. A v USA byl zákonem zakázán dovoz otroku z Afriky. Mělo to zásledek zvýšení ceny za černé otroky při obchodování na pevnině. A dovozu otroku z Afriky se ujali právě ti arabští otrokáři. Vzhledem k faktu, že lovení lidí na jejich zotročení se začínaly bránit nejen USA, ale i evropské země, Stávalo se pro kapitány otrokářských lodí toto povolání nebezpečným. Jejich lodě byly totiž námořním lodstvem těch různých států zastavovány a kontrolovány, zdali v podpalobí nevezou otroky. Pokud tomu tak bylo, byli otroci převedeni na válečnou loď a odvezeni zpět a puštěni na svobodu. Kapitán otrokářské lodi byl postaven před soud, stejně jako posádka, a mnohdy byla jeho loď potopena. Dělo se to na základě zákonů evropských zemí. Námořní válečné lodě však dnes neměly právo zastavovat lodě, pokud nebyly z Evropy nebo USA. Takže arabská plavidla vesele převážela pochytané lidi za ještě daleko horších podmínek nežli američané nebo evropané. Při arabském způsobu přepravy otroků se úmrtnost během plavby zvýšila ze 30 na 52 Znamenalo to, že necelá polovina otroků Arabům stačila na velmi vysoký výdělek. I toto bylo výsledkem snahy zamezit obchod s otroky, snahy USA. Nikdy nebylo zjištěno, kolik afrických otroků bylo Araby do USA, ale i jiných států dovezeno. Odhaduje se však, že to bylo až 30 milionů lidí po celou dobu jejich otokářského řádění, ale někteří vědci a badatelé tvrdí, že se mohlo jednat o číslo dvojnásobné. A ani vědci sami se neodvažili vypočítat pravděpodobný počet zabitých afrických domorodců, ke kterému při každém arabském lovu na otroky docházelo ve velké míře, tedy přímo v Africe. Řádění muslimských lovců, lidí, šlo tak daleko, že se prakticky příběžní příbřežní oblasti Afriky vylidnily. Lidé byli pochytáni a ti, co přežili, tak předlovci od roku utíkali hlouběji do vnitrozemí. Lze bez říci, že muslimští, muslimští lovci od roku patřili k těm největším, nejkrutějším a nejodpornějším. A to proto že jim otroctví a tím pádem lidí, lov lidí pro zatročení, přikazoval dokonce Korán. Nebo se tomu Korán nepříčil. Oni se nepříčili Koránu. No a jak to tam bylo? No, islám vznikl na přelomu 6. a 7. století. Jenomže již od 7. století existuje kritika islámu. Tedy velmi brzo od jeho vzniku. Prvními kritiky islámu byly křesťané, kteří po 200 let byli na poplach proti herezi nazývané islám. S dalšími kritickými statěmi přišli také velice brzo hinduisté a zoroastriáni, kteří se stávali právě častou obětí řádících muslimů. Podle proroka Mohameda, jehož životopis je hlavním důvodem chování muslimů až do současnosti, je na nejvýše vhodné, aby se muslimové ženili s dětmi. Protože osmi či devítiletá dívenka je zcela jistě panensky čistá, neskažená a tudíž milá a láho. Sám Mohamed se oženil se svou nejmilejší ženou z několika ajšou v jejich šesti letech, ale byl, jak se píše v Koránu, nebo hadí se, tak ohleduplný vůčiní, že s ní začal pohlavně žít až v jejich devíti letech. Tak byl hodný. Podle islámu je totiž tento věk dostačující. Co k tomu dodat? I v dnešním v západní Evropě a v západní státy takováto manželství muslimů s dětmi tolerují. Zatímco své občany za mnohem menší prohřešky, než je sňatek a pohlavní život s dítětem, tvrdě postihují jako pedofily. Domnívám se, že stejně tvrdě by měli být postihováni i muslimští pedofilové a nikoliv jim ještě na její dětské manželky platit sociální dávky, jako se to děje v Německu. Služebnost, podřízenost, otrockost. To jsou pojmy hluboce zakořeněné v teorii a praxi islám. I dnes pracují v bohatých ropných státech Perského zálivu Stovky tisíc Aziatů zbavených zcela základních lidských práv. Otrocká práce je dnes zcela běžná v muslimské Africe. Panovačná své vole a bezmezná nucená servilita vůči svým pánům se v muslimském prostředí nepřestává pokládat za cosi naprosto přirozeného a závazného. Autorita, a stále hovořím o muslimském světě, vycházející z principu pána a otroka nebo raba, podvědomně a nezřídka i zcela vědomně ovládá mezilidské, rodinné a společenské vztahy ve všech muslimských zemích. V současný svět je stálým otrostvím v muslimském světě zhrozen. Ale na druhé straně, co proti tomu dělá? Naprosto nic. Dělá mrtvého brouka. Západní svět mlčí a raději zavírá oči. A to včetně svých represivních složek které by měly ze zákonů platících v evropských zemích tvrdě zasahovat. Násilí se děje, pedofilie v západní Evropě vesele mezi muslimy kvete, dokonce i otroctví v evropských zemích, kde je silná komunita muslimů, je takřka na denním pořád. Otroctví a obchod s otroky, provozovaný v 16. a 17. století mezi Afrikou a oběma díly amerického kontinentu, byl již popsán historicky mnohokrát a podrobně. I zásluhou současného politického vývoje v USA a nastoleného šílenství BLM se o otroctví a obchodu s lidmi ví dost. Podstatně méně, a to lze říci, že přímo drasticky méně, se toho ví o otroctví provozovanému muslimy. Nevěnuje se mu téměř žádná pozornost. A přitom trhy s lidskou pracovní silou, lidským tělem a lidskými schopnosti, schopnostmi prošly za 15. století islámu nepřehledné miliony a miliony lidí. Mnohem více milionů otroků prošlo, isla, prošlo islámskými lidskými trhy, nežli všech trhů s otroky po celé lidské dějiny v ostatním světě. Dodnes pracují černí Afričané na lákání na vysoké příjmy, nakonec za minimální mzdu, kterou jim ale muslimové opět seberou, protože si musí platit z této mzdy ubytování a stravu, což většinou činí právě celou tuto mzdu. Tito lidé tak pracují jako otroci bez možnosti odcestovat zpět do vlasti, i když by chtěli. Pracují například na vysoušení bažin v Jižním Iráku. Váleční zajatci z Evropy a Střední Asie musí stavět muslimská města pobořená válkou a že pracují za otrockých pomínek podmínek, to není třeba se zmiňovat. Jak víme, otroctví není vynálezem muslimů. Ale právě oni jej zařadili mezi své náboženství a to i přesto, že v první části Koránu, který byl napsán v Mekce, která, jak víme, byl, ten, ta část byla ještě velmi mírá, mírná a vstřícná, se uvádí, že ti, a nyní zacituji z Koránu, z, me, z Mekánské části, v nich je dobré a jsou bezúhoní, měli by uzavřít dohodu o propuštění. S nám uvádí otroka samozřejmě. Dokonce se v jedné z hadís uvádí výrok proroka Mohameda, stavícího otroctví na prany, Cituji. Aláh nevytvořil nic, co by mu bylo libějšího, než osvobození otroka a nic, co by mu bylo odpornějšího, než zapuzování manžele. Jak je tedy možné, že muslimové poslouchají proroka na slovo, dělají v těchto záležitostech pravý opak? Inu je to velmi jednoduché, protože po odchodu z Meky a příchodu do Medíny prorok Mohamed Sakra přitvrdil, totiž za deset let kázání Koránu v Mekce měl jenom 148 příznivců. Tak se vydá na pochod do Medíny s těmi 148 příznivci a po cestě neměli co jíst, přepadli bohatou karavinu, karavanu ze zálohy, nečekaně, pobili všich, všechny a celou, celý, celý ten náklad ukradli. A měli se dobře. A v Medíně zjistili, že takhle se dá žít lehce. A proto tedy v Medíně Mohamed přitvrdil a medinská část Koránu, kde tam už se již uvádí, že nevěřící káfiry je nutné zotročit nebo začít, zabít přičemž vražda nevěřícího nebo otroka není zločinem. A co se týče manželek? <hý> druhá medinská část Koránu dokonce slovy samotného proroka Mehameda uvádí doslovný návod na bytí manželky, aby nezanechávalo viditelné stopy, ale aby o to více to bytí bolelo. A protože Korán je platný neustále, vznikl již dávno v minulosti rozpor mezi slovy proroka v Mekce a později v Medíně, a muslimští mudrci to vyřešili naprosto geniálně. Tedy tak, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Tvrdili a tvrdí sice, že prorok Mohamed se nikdy nemýlil, tudíž je platné všechno, co řekl a bylo napsáno. Ovšem, tak jak se vyvíjí i lidský život, prý se vyvíjel Mohamed. A tak se jako berná mince pro všechny muslimy bere vždycky to, co bylo prorokem řečeno a napsáno později. To znamená, že vždycky u Koránu a u muslimů platí poz, poslední, poz, nejpozdější, nejpozdější verze toho Koránu část. Takže pokud se to muslimů hodí, uvádí jako příklad mirumilnosti miru, islámu prorokovo učení v Mekce. Ale jakmile se jedná o jejich současné, kruté a nemilosrdné činy, včetně teroristických? řídí se samozřejmě později sepsanými myšlenkami a zákony Mohameda v Koránu v Medíně. A to, tak vidíte, jak to je s těmi muslimy jednoduché. Samostatnou kapitolou je sexuální otroctví žen. Již ze starověku je známo, že sexuální ženské a dívčí otroctví bylo snad ještě rozšířenější než u mužů. Zatímco muži otroci byli využíváni na práci, u žen tomu bylo jinak. Byly loveny především proto, aby sloužili jako sexuální otrokyně, a to ve všech tehdy státních útvarech. Je například známo, že při nájezdu azijských útočníků do Evropy byly nejžádanějším otrokářským artiklem právě ženy. Nejvíce se toto sexuální otroctví rozšířilo a zmohutnilo právě po vzniku islámu vznikaly harémy s velkým množstvím faktických otrokyň. I když tam mnohdy byly posíláni, posílány, posílány mladičké dcerky i bohatých muslimských hodnostářů, aby si u sultána udělali oko, ale fakticky se nejednalo o nic jiného, než o sexuální otroctví. I v dnešní době se takto v nábožensky orientovaných zemích v podobné mnohoženství nejedná o rovnocený vztah muže s několika ženami, Nejbrž se jedná ve valné většině o život takovýchto žen, který se rovná životu v otroctví. Od počátečních let existence islámu se fakticky role ženy nezměnila. Tehdy, stejně jako dnes, není žena považována za rovnoceného člověka muži. Vždyť i v Koránu se uvádí, že žena má vůči muži jen polovinu mozku a svědectví jednoho muže při soudních sporech má stejnou vypovídající hodnotu jako svědectví nejméně tří žen. V podstatě se nejedná o nic jiného, nežli o jinou formu zotročení zen, žen, kde je největší zájem o ně pouze jako sexuální objekt. Nakonec i další zrůdnost v zemích ovládaných islámech, islámem jsou ženské obřízky, které mají zamezit sexuální apetitu žen a nebyly si manželům ve skutečnosti svrchovaným vládcům nevěrné. V příští, už v poslední části cyklu o otroctví, se budu věnovat otroctví dnes a to včetně způsobu jeho provozování. Také se zmíním o tom, jakým způsobem bylo dosaženo zákazu otroctví v USA a jiné na světě a další podrobnosti o tomto neblahém společenském jevu. Ale to až za týden.